Ahoj všichni, vítejte u dalšího představení. Dnes se podíváme na hru Discover Země neznámé, ve které půjde o průzkum a přežívání. Každá hra je jiná, jak už můžete na krabici vidět, jedná se o unikátní hru, tudíž když si pořídíte svoji krabici, najdete v ní o něco málo jiné kombinace, než vnímám já. Hru na český trh přináší vydavatelství Blackfire. Hra je určená pro 1 až 4 hráče, doporučený věk 12+, a herní doba vám zabere přibližně 1 až 2 hodiny. Nyní se podíváme na to, co tento můj kousek schovává. Po sejmutí víka se jako první dozvíme, kdeže jsme se to vlastně ocitli. Já jsem se objevil na poušti a v pustině. Ke každé hře dostanete tyto dva listy, které vám vysvětlí postup a přípravu vaší dané mapy. Určitě mi do komentářů napište, kdeže jste se to objevili vy, poněvadž možností je více, respektive bažiny, hory, ostrov, nebo poušť, pustina, může to být fakt kvantum a mě by zajímalo, kdeže jste to vlastně vy. Další věcí jsou pravidla, která vysvětlují na 16 stránkách, jak hru rozpohybovat. Nám to trvalo přibližně 1 hodinu a pak jsme mohli vesele hrát, takže si myslím, že nic těžkého. Na poslední straně máte 1 z 5 scénářů. 4 jsou kooperativní a ten pátý, no, v něm záleží prostě na tom, kdo z vás přežije jako poslední. Nyní se podíváme na herní komponenty a k čemu všemu vlastně slouží. 4 herní panely v barvách hráčů. Na začátku hry si každý hráč zvolí svoji barvu a dostane příslušný herní panel. Na něm si nastavíte ukazatele na symboly srdíčka. Ve spodní části máte ukazatel vytrvalosti. Ten vám bude pomáhat v tom, abyste mohli objevovat, chodit a také sbírat. Pokud vám ve hře dojde voda a vy nemáte jak se napít, nastavíte si, je jedno jaký, ukazatel na symbol vody, což znamená, že jste přišli o jedno zdraví. Pokud vám dojde jídlo, nastavíte si další panel na jídlo, což znamená, že už jste přišli o 2 životy. Ovšem, pokud vás přepadne nějaké monstrum a zaútočí na vás a vy budete poraženi, přijdete i o 3. život. Ovšem tím hra nekončí, máte furt 1 rezervní, ale ten už je bohužel i poslední. A pokud se stane, že narazíte třeba na další monstrum a to vám uštědří další poškození, přijdete i o 4. život a tím pro vás hra končí. Ostatní hráči ovšem ve hře dále pokračují. Ovšem nezoufejte, pokud někde najdete vodu nebo jídlo, můžete si tato poškození vyléčit. Takže se vám zase životy obnoví. Takže se nemusíte bát toho, že jakmile nebudete mít jídlo nebo vodu, že hnedka umřete. To ne. Můžete si samozřejmě i nějakým způsobem zachránit. Ve hře samozřejmě najdete i spoustu karet. Nyní se podíváme na to, jaké tam jsou. 12 karet postav. Na začátku hry obdrží každý hráč namátkově zvolené 2. Z těch si bude muset vybrat, kterou si zvolí. A následně si ji vezme k sobě. Zbylé se pak vrátí zpět do krabice. Ovšem na každé kartě naleznete i nějakou určitou schopnost, kterou má daná postava. Díky tomu můžete hru efektivněji přizpůsobit své strategii. Další postavy vám ukážu jen tak namátkově. Třeba rybář Nelson, nechápu, co dělá na poušti. Proč ne? Třeba tam chytne nějakou výbornou rybku v oáze, ale jsou tu určitě zvláštní postavy. Nechci vás ochudit o překvapení, takže dále se s postavami bavit nebudem. 11 karet úkolů neboli scénářů. Každý scénář má své podkapitoly. Takže scénář 1, kapitola 1, kapitola 2, scénář 2, kapitola 1, kapitola 2. Nicméně nebudu vám je ukazovat všechny. Opět nevím, jestli je to stejné, nebo jestli budete mít jiné, takže zase nechci vás ochudit. Každopádně tyto úkoly budete plnit v průběhu hraní a následně se budete dostávat k dalším kapitolám. 12 bojových karet ve 4 barvách pro každého hráče v jeho zvolené barvě. Na těchto kartách naleznete obranu, útok a převahu. Díky těmto kartám můžete přehazovat svoje kostky, dávat větší poškození anebo zamezit zranění na vašem spoluhráči. 4 přehledové karty, neboli lama karty,
které vám budou vysvětlovat přehled akcí a úpravy hodů kostkami. Pro každého hráče jedna na začátek. 11 karet projektů, 8 běžných a 3 pokročilé. Podíváme se namátkově na jednu běžnou, abyste měli představu o tom, co tam můžete najít. Zde máme třeba rybářskou past. Ve spodní části máme, kolik je potřeba surovin k jejímu sestrojení. A následně na kartě číslo 93 tuto rybářskou past asi najdete. Následně si ji dáte ke svým vlastněným předmětům. 10 nočních karet, 4 modré a 6 červených. Tyto karty vám budou znepříjemňovat hru hlavně v nočních fázích, kdy vy vezmete, otočíte a vyhodnotíte různé události. Buď si přidáte jídlo, uberete jídlo, přidáte vytrvalost, odeberete vytrvalost a tak dále a tak dále. Následně také záleží, jestli jste večer u ohně, nebo u ohniště s rozdělaným ohněm, anebo někde v pustině. 24 karet hrozeb, 12 modrých a 12 oranžových. Zde už se dostáváme k tomu, že mám pustinu a poušť. Respektive modré jsou pro poušť, oranžové pro pustinu. Namátkově vám ukážu jednu kartu, abyste měli zase představu o tom, co tam všechno může být. Klidně si to pauzněte, pročtěte. Další vám ukazovat nebudu, poněvadž nevím, jestli máte, nemáte, no je to s touhle hrou poněkud těžší. Dále tu máme hromadu karet vyrobených předmětů a haldu karet objevů. Karty objevů vám do hry mohou přinést různá vylepšení, nápovědy, mapy, no prostě všechno, co vám pomůže rozluštit toto tajemství v této hře. Na rubové straně těchto karet máte vždy číslo a podle toho, jak se hra vyvíjí, vy otáčíte určité karty. A v neposlední řadě nesmí chybět ani karty nepřátel. Ty mají zepředu na své straně sílu útoku, sílu obrany a samozřejmě musíte kostkami přehazovat anebo podhazovat podle toho, co je všechno potřeba. K tomu vám budou sloužit tyto kostky, kde jedna je vaše a druhá je nepřátel. A podle toho, co hodíte, se pak pozná, zda jste uspěli v boji anebo nikoliv. Přišel čas podívat se na žetony. Jelikož tyhle jsou pro území pouště a tyhle pro území pustiny, tak se podíváme na poušť a povyprávíme si něco bližšího o nich. A zde už můžete vidět rozdělení různých žetonů. Zde máme žeton, který skrývá asi nějaký kámen. Po odhalení zjistíme, jestli je jeden, nebo jestli těchto kamenů obdržíme třeba více. To samé platí i pro zvěř. Zde jsou obyčejná zvířata, proti kterým můžete bojovat. Podle čísla, které je na nich uvedeno, si otočíte kartu zvěře neboli nepřátel a proti tomu budete vlastně soupeřit. Následně zde máme dřevo, to se sbírá, jak můžete vidět podle obrázku, ze stromů. A opět můžeme získat jednu kládu nebo víc klád. No a také zde máme i nějaké jídlo, což jsou na pustině nebo v poušti asi nějaké keříky, možná kaktusy. No a z nich můžete mít klidně i vodu, kromě kýženého jídla. Následně pokud obdržíte takovéto suroviny, vyberete si tady z těch modrých danou, která sedí tvarem a to si vezmete k sobě, jakožto ke hráči. Další věcí jsou ohně. Ty můžete zapálit pomocí různých předmětů a pokud se zdržíte třeba nějakou delší dobu mimo toto ohniště, může vám i zhasnout, třeba i klidně vlivem nočních karet. Další věcí jsou tyto pumpy, které můžete opět najít v oázách. Ty vám dávají vodu. Záleží na vaší vytrvalosti, kolik těchto kapiček vody, ty máme zde, kolik si jich budete moci vzít k sobě. Další věcí jsou pak tyto značky, které budou sloužit k tomu, abyste věděli, jakému zvířeti jste uštědřili jaký damage. Dále tu máme startovní symbol s ohněm, který bude vlastně váš startovní, logicky. Dále žeton prvního hráče, takový krásný totem, kompas,
který bude určovat, jakým směrem se budou pohybovat tato monstra, která samozřejmě jsou už asi náročnější než nějaká zvířata. No a to si myslím, že by bylo k žetonům vše. Ještě tento jeden žetonek, to je speciální karta monster. Může jich být v balení 2 až 5, já jich tady mám pouze jeden, takže si myslím, že každý tam máme jiný počet. Co se týče těchto modrých žetonků, těch je ve hře taky hrozná spousta. Když zabijete nějaké monstrum, může se stát, že ho stáhnete z kůže, tím pádem máte jednu kožešinu, následně z monstra také můžete obdržet takhle stejčík, nějakou flákotu masa, kterou si nad ohněm můžete opéci a mít z toho třeba ten špíz, který už tady nemůžu najít. Dále můžete být i otráveni nějakou skalenou vodou nebo čistě jenom nějakým jedem. A samozřejmě je tu spousta i součástek a tak dále. A samozřejmě 4 figurky pro hráče, protože jak byste se asi chtěli pohybovat po té mapě. No, nicméně jsou plastové a vypadají jako snowboardáci. No, ale asi mají znázorňovat nějaké dobrodruhy z holí. Každopádně hezky cinkají. A poslední věcí, kterou je třeba představit, je těchto 34 mapových dílků, rozdělených na 17 pro poušť a 17 pro pustinu. Podle přehledového listu území, jak už jsme si říkali na začátku, vybereme dané dílky a ty rozdělíme podle návodu. Tím pádem, až to budeme mít složeno, jediný dílek, který bude vidět, bude tento, a to je startovní dílek. Na ten se vloží startovní žeton se symbolem tábořiště, na ten symbol se vloží figurky postav a může se začít hrát. A tady už můžete vidět hru, která je v plném proudu. Z mého pohledu se jedná o zajímavou hru, která bude lákat už jen na to své skryté tajemství, které se v průběhu hry budete snažit nějakým způsobem odhalit. Po designové stránce taky nemám co vytknout, karty jsou pěkně ilustrované a herní panely hráčů mají zajímavě vymyšlený systém. Co se hry týče, opravdu si dávejte pozor na to, jestli moc neriskujete, poněvadž pokud nemáte dostatek vody a nastane noc a vy nejste ve vašem ohništi nebo v blízkosti vašeho ohniště, může se stát, že vás tato noc už čeká jako poslední. Jinak hru si můžete nyní pořídit do 500, což si myslím, že je za ty peníze docela hodně muziky. Každopádně vám děkuju za pozornost a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se!